Dobrý podvečer. V Česku dneska převládalo spíš polojasno, jen přechodně bylo hlavně na severu, severovýchodě i oblačno, ale ráno se ještě vyskytovaly docela často přeháňky a taky doznívaly i bouřky. Aktuální pohled na oblohu, tohle jsou severočeské kopisty, no a teď ještě nejteplejší a nejchladnější místa Česka. Plzeň, tam se dneska teploty dostávaly nejvýš, naopak nejchladnější zůstávaly hřebeny Krkonoš. No a tady konkrétní hodnoty, které jsme měřili ve 2 hodiny odpoledne na meteorologických stanicích, vidíte čísla nejčastěji lehce nad 20 stupni Celsia a je vidět, že ještě během dopoledne dozníval déšť právě na tom krajním východě Česka. Objevovaly se tam tedy jak déšť, tak i přeháňky, doznívaly i bouřky, proto úhrny během dopoledne v Holešově kolem 8 mm. No a tady už je vidět celý ten běh oblačnosti, vidíte ty přeháňky, bouřky, které se přes Česko posouvaly dál směrem k východu. Teď se ještě nějaké objevují, hlavně tedy v oblasti východních Čech, další pak na jihu, ale jsou spíš jen slabé, že ale během noci bude výrazně přibývat oblačnosti, ukazuje hned tahle ta první mapa. Ranní teploty čekáme mezi 14 a 10 stupni Celsia, bude zpočátku polojasno, ale během noci bude od západu přibývat oblačnosti a nad ránem se na západě Čech můžou objevit první slabé srážky. Přecházet přes nás bude celý postupně okurující frontální systém, takže oblačnosti i zítra bude v Česku hodně, bude převládat zataženo nebo oblačno. V Čechách se na většině území, na Moravě a ve Slezsku místy přidají déšť a nebo přeháňky, bouřky zítra jen ojediněle. No a nejvyšší odpolední teploty na jihovýchodě před frontou ještě až 23 stupňů Celsia, jinak nejčastěji mezi 16 a 20. Biozátěž na jedničce, slunce vychází minutu před pátou a zapadá 10 minut po 21. hodině na 50. rovnoběžce a 15. poledníku. No a vítr ten nebude foukat nějak silný, jeho průměrná rychlost zůstane do nějakých 20 km v hodině. Jak se počasí bude vyvíjet dál, za tím okludujícím frontálním systémem se k nám nasune hřeben vysokého tlaku vzduchu, ale bude ležet tak šikovně, že se k nám od severozápadu bude dostávat chladnější vzduch. Proto odpolední teploty se do konce týdne už nebudou dostávat nad 25 stupňů Celsia. V pátek budou mezi 19 a 23, v sobotu o stupeň vyšší, no a ochlazovat se zase od západu bude během neděle. No, přeháňky nebo případně déšť by se měly objevat spíš jen výjimečně, ale ne, že by bylo jasno, bude převládat oblačno anebo polojasno a ty srážky budou spíš výjimečné. Asi nejméně jich bude během soboty, víc pak v pátek a taky v neděli. Díváte-li se na snímky z Družice, je zřejmé, že nejintenzivnější bouřky se odsunuly mimo Česko dál směrem na východ. Tady je ta zvaněná studená fronta. No a ten další frontální systém se teď ještě nachází v oblasti severní Evropy, Britských ostrovů a celé se to bude posouvat přes západní Evropu směrem k východu a postupně celý tedy ten systém zasáhne i počasí u nás. Důvod tedy té zvětšené oblačnosti jsou fronty, které se přes nás budou přesouvat. Jak ta teplá, tak ta studená a dohromady tedy tak, jak se budou vzájemně dobíhat, bude to i fronta okluzní, která se přes Česko bude posouvat směrem na východ. Jaké rozdíly v teplotách teď můžeme registrovat nad evropským kontinentem, je vidět tady. Hodně teplo je na východě. Tam se teploty dostávají přes 30 stupňů Celsia. Podobná maxima jsou taky v centrálním Španělsku. Hodně teplo pak bude v Portugalsku. A třeba v Lisabonu se odpolední teploty zítra budou pohybovat kolem 36 stupňů Celsia. No a zbývá ještě detailně numerický model. Na něm bude zřejmé to přibývání oblačnosti, které nás čeká i se srážkami zítra během dne. A je tu taky zřejmý ten rozdíl, že víc toho deště čekáme během zítřejšího dne, především v Čechách, až odpoledne a na večer a v pátek ještě bude doznívat pak na Moravě a ve Slezsku. Ta fronta půjde směrem od západu na východ docela pomalu a ty srážkové úhrny, které v ní čekáme, budou nejčastěji v Čechách kolem 20 nebo ke 20 mm, na Moravě a ve Slezsku by měly být slabší. No a jenom shrnutí toho následujícího počasí vidíte, že nás nečeká žádný zásadní výkyv v teplotách. Odpolední maxima se i na počátku příštího týdne budou držet lehce pod hranicí 25 stupňů Celsia. Uprostřed týdne se to možná změní. Každopádně ranní minima budou podstatně jednodušší nebo velmi vyrovnaná, nejčastěji kolem 10, případně 11 stupňů Celsia. A už jsem naznačovala, že četnější by se srážky u nás měly vyskytovat, nebo nejčetnější, že by měly být právě během toho zítřejšího dne. V pátek budou doznívat na východě. No a další výraznější zatím v dohledu nejsou. To, co tady vidíte, jsou spíš přeháňky, které by se spíš jen výjimečně měly vyskytovat. Tolik počasí. Dobrý večer.